Takže čau lidi, tady Ondis a vítám vás u nového videa. Dneska jsem společně s Jacobem. Čau Jacob. Čau lidi. Tak a v dnešním videu tady budeme hrát zase Clone Tycoon 2, takže druhý díl. No a já už to teda do svého Jacoba tady, on už tam úplně vylepšil, nevím jak to stihl za to minulý díl, ale já mám tady ten svůj Tycoon. Takže jdeme tam, tady jsou zase moji noobík klonici. No a to dneska budeme určitě hodně vylepšovat, ať tady máme fakt velkou bejsku už. Jako zatím máme dost peněz, 1700, což je super. No já si tady koupím nějaké zdi, upgrade walls, tak super. A tady si můžeme už vylepšovat, tyjo, air type, fire type. No já bych si jako dal asi elektrického, tyjo. A ještě máme na jednoho, tyjo, ale já si pro ně vylepším baby clone, tak. Super. No a jak se tady, co s tím můžu dělat teď, tyjo? Co s tím, nevíš, Jacob, jak to tady mám udělat? Oni se automaticky spawnujou. A jo, tady, jo, už to vidím. Tak to je drsné. A počkej, ale to? Oni jsou furt normální, jak to? Nebo oni jsou speciální. Fakt, jo. Jo. No tak to je v tom případě dobré, a tady ten můj baby clone má teda zajímavý skin jako. No, tak to vypadá superově teda. No to nevadí. Máme to za 700, teďka jako dost zabijíme tady ty klony ostatní, což je super. No a já se teda jdu zase něco vylepšit, tak jako fajně. A co tu máme? Giant Terminal, tady jsou nějací giganti normálně. Potom Mystic Type Clones, no dobré, tak vylepšuju, tak, a jako jak oni se teď spawnou, to mě zajímalo, aha, tady Edit Clone, jedna mašina, jo, tady si je můžu, no Jacob, prý automaticky, ty jsi mě jako tady docela skemnul, ty. Já? No, ty no. Jo, ne. No. Mystic will regenerate slowly, the lower its health, the faster. Jo, takže oni si regenerují životy rychle. Electric will be supercharged and use very strong electric attack. Jo, tak já si dám asi elektrického na jedničku. A na dvojku si dám Mystica. Tak, teďka by to jako mělo fungovat. Takže jsem to udělal ještě jednou. Jo, a tady už za ním jde elektřina. Takže to funguje a tady za ním jde, jo, to je ten Mystic a elektrický, no super. No Jacob mě jako tady docela skemnul, jako tady říkal, že prý automaticky, jako tady to musím navolit manuálně, tak jako díky Jacob, no. Ty jsi teda super kámoš. No ale já si tady dám Cash Science. Tak dobré, koupíme si to. No a my jsme si tady teď koupili, jo, nevím, co si to ani koupili, nějakou Cash Science, nevím vůbec na co to je. To je jedno. Tak tady už máme na 100% computers, takže už máme 85 penízků za kill a potom ještě potřebujeme game production a testing lab. Takže Clone Science Research, to si koupíme, a co tu máme ještě, Energy Sword, ten si určitě taky koupíme. Takže už máme lepší sword, ten už dává 5 až 10 damage, to je super. Koupil jsem si nějaké letadlo, jsem zvědavý, co to dělá. Letadlo? Letadlo. Tyjo, čekám, ty nemají tady běž lítat. No jako doufám, chtěl bych se v tom proletět teda. No tak jako se mě nezabiješ s tím. Letadlo! Ukáž, přeleď sem. Ono to fakt lítá, dobré. Kde jsi, Jacob? Letím. To si děláš srandu. Nevím, jak se to ovládá, ale. Já nevím, jak se zatáčí. To si děláš srandu, Jacob tady letí. No tak to ne, tyjo. Tak to já si musím koupit taky potom nějaké. Jak se to ovládá? Letím. No, já se tady, jak jsi to získal, Jacob, co jsi musel koupit? Já nevím, já jsem tam něco nakupoval, pak už jsem to měl na výběr. Aha. Futuristic plane. Jo, no, už to mám taky. Už to mám taky. Tak to je super, lidi. Tak teďka si počkáme. Ještě, jo. A máme taky letadlo.
Tady to je. Tak to ne. A tady se že naložit klony do toho. Já si tady nemě naložím, já si tady nemě naložím klony, tak. Já letím na tebe, já letím na tebe. A... Bombardování. No a letíme, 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 tak speed. Pacha! Jacob, co tady zkoušíš na mě? O nic. Jak se to, jo, tady myší se to ovládá, aha. Tak, teďka tady vysadím klony, Edge Clones, no a běžte do bitvy, tyjo. No tak to je teda super tady tohle, teď to mě baví fakt tady takové, takový taxík letající. No a už máme jako plno, plno peněz, my tady zabijíme, tyjo, my jsme úplně zabijáci. No já tady... Já tady jako... Mám stíhačku! Ty máš stíhačku? Já mám stíhačku. Ty Jacob, ale už přestaň jako mě tady furt přebíhat. Počkej, to chci zkusit. Já tady musím nějak přistat, vůbec nevím jak. No asi takhle, tak teďka... Teďka dám speed na nulu a vyskočím. Jo, regenerate vehicle, jo, tak. Já jsem tady spal na nový. No a co tady si můžem koupit dále? Spawn room. Ondis, podívej se na sebe. Ty jo, ty máš stíhačku normálně, ty Ne, já jsem se sekl. No pěkně, Jacob, no tak ty jsi mi naboural do mojí basky, no. Super. Já se otočím, neboj. Dobré. Ach jo, Jacob. Ajaj. No, a víš, já co si koupím? Já si koupím nějakou zajímavou věc, ty jo. To budeš koukat, to budeš koukat, Jacob. Já se bojím. To budeš koukat. Jsem si koupil nějakou ještě misailu. 1200 za misailu. No. Zkusím jednu. Jsi taky angličan, misailu, tyjo. Misailu. Mě by zajímalo, jak se to ovládá, jako, celkem. No. Tak nejde. A? Door, balkony. Už to letí. Co, já se tady chci koupit ještě? Pet enclosure, indoor balkony, start, finish third floor, na to ještě nemáme. To tak teď jsme si tady úplně vylepšili naší základnu, jako už vypadá úplně jinak. Byla zajímavě. Dokolik máme penízku za kill 100, to je super. No a co tady můžeme dělat? Tady asi nic, jo. No, tady asi nic. A nebo, počkat, když to zmáčknu, tak mi přibývají peníze, nebo jak? Ne. Nevím, co to dělá. Proč se mi nespawnujou klonové, tyjo? Nevím. Aha, já vím, no, protože já teda minu specialitku, Jacob. Aj, aj. No, to až uvidíš. Že mám 85% lidí, tak. Ještě 15 a bude to ještě 15. Tak už jenom 10. Tak 8. Pojď, pojď, pojď. 5, 4, 3, 2, 1. Bum. Kde? Ahaha, tu je. No, Jacko, tak podívej si, co tady máme jako u sebe. Běžím. Co to je? No tak, aha. Tak pojď zabij všechny tady. Tak ty jo, no ty jsi nesmrtelný. Ondi, ale víš co mám já? Dívej. No co máš? Jsem tady. Co to je? Nějaký jump potion. Aha. No jako můj tady obří klon tady všechny zabijí. Jo, kurde. No oni mě zabili. No. Tak běžte na ně, běžte na ně. Tak, všechny zabijem tady, to je super. No a já si tady koupím asi další upgrade, jak to tak vypadá. Koupím si další upgrade, co tu máme ještě. Finish third floor, tak teď už to máme. Missile pad, co to je? A jak získal tu stíhačku, Jacob? Já nevím, jestli jsem to tam mohl koupit normálně. Jet. A kde?
No tam v tom obchodu. V tom obchodu, jo. A nemusel si třeba, co si musel vyzkoumat? To nevím už. Žebřík, a už to můžu taky, já jsem potřeboval akorát žebřík, dobře, jet, tak počkáme si na jet. A ty jo, proletíme se lidi, proletíme se ve stíhačce. Tak, máme, tady zabijeme o 106, jo. Tak, a máme stíhačku, teď máme stíhačku. Jdem se proletět, tak. Jsem zvědavý, jak se to bude ovládat a jestli to jako můžu střílet přesto. No, to vím. Tak, letíme. A tam si můžu aj dokonce klony dát, ty jo. Tak, letíme lidi, letíme. Jak se to... Fight mo... Aha, no tak mi se to zrušilo. No tak já v tom případě nevím jak to, no, jak se ale zapínají ty zbraně, no to je jedno. Spíš bych dal další upgrady. Takže, jdem tady do upgrade shopu. Tak, upgrade shop a co si tady můžeme dát? Můžeme si tady vzít tygra jako našeho peta. Gun Cool Machine. Haha, spaceship. To máme spaceship. Level 2 gun. Co tu ještě máme? Chemic Lab, to si vyzkoumáme. Charakter selektor to nepotřebujeme, máme náš skin. No ale já se jdu podívat, co to je ta gana. Jestli jako můžeme z ní střílet, to by bylo jako úplně úžasné. Tak dáme si fight mode. A můžeme z ní jako střílet. Nevím, mně to třeba nejde. No já z ní taky nemůžu nějak střílet, no. Ale jak to? Protože to nejde, ty jo. No tak asi prý to nejde, no. To je škoda, jako protože jsi si tady vylepšil. No nejde to, no, nejde to. Možná ji mají ti kloni. Jo, mají ti kloni asi. Bych řekl, jako. Protože jinak, jako nevím, na co by byla ta zbraň. No, asi ji mají, no. Jo, stříleli, myslím. Takže, to je aspoň něčemu. Sice si nemůžeme střílet my, ale to nevadí. No, dáme si tady další nějaký upgrade. Co tu máme? Dáme si durability na klony a půjdeme se proletět naší stíhačkou tu novou. Tak, jdem zase nahoru. A tady by měla být naše stíhačka, jo. Super. Roof control unit, co to je, jo? Aha, já si můžu tady otevřít střechu, jo, takhle. Takhle. A už letím ze stíhačku. Ještě jenom zjistit, jak se z ní střílí a bylo by to úplně úžasné. View controls. Click change direction. No ale jak se střílit, jo? Protože nemůžu střílet. To je jako škoda, protože máme tady rakety, ale nemám z ní jak střílet. No, teď jsem spadl z ní. No tak jako, to je škoda, že si nejde střílet, to je fakt škoda. No ale lidi, já si jako myslím, že pro dnešní video by to určitě stačilo. Dneska jsme tady toho vylepšili úplně strašně moc. No pokud se vám tohle video ale líbilo, tak určitě můžete dát like, odběr, komentář, jestli chcete další díly z téhle série. No a my se teda s váma s Jackem rozloučíme, mějte se krásně, užívejte si prázdnin a čau! Pa, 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 čus, čus.